Dámy a pánové, vítejte u dalšího videjka, byť bych si přál, aby bylo co nejlepší, ale dnes se podíváme na jeden z největších problémů vůbec. Pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku, a začínáme. Mé jméno je Frajer. Jak jistě víte, a není to úplně nejnovější, tak co se týče nějakých pornohvězd, případně nějakých nahých žen na Twitchi, to už jsme tak nějak zvyklí. Ale co je horší, je to, že Twitch se s tím snaží nějakým způsobem bojovat, ale fanoušci jsou pravým opakem. Místo, aby tohleto rušení podporovali, tak naopak jsou proti němu a chtějí, aby dále vystupovaly nahé ženy na Twitchi. Tím pádem by se s Twitchem mohla v budoucnu stát i stránka, jako je třeba Pornhub, nebo nedej bože hůř. Co si o tom myslím? Myslím si, že je to velice špatně, protože Twitch byla odjakživa streamovací platforma nejen pro gamery, ale i vaření, kreativitu a jiné společenství, ale určitě ne pro sexuální využití. Za mě je tohle obrovský velký problém, protože jak jistě víte i vy sami, stejně jako já, máme přístup už od dětství na tyto stránky a jako přijde mi tohle velice jako zvrácené, abych zapnul Twitch a viděl tam nahou ženu a přitom je to vlastně de facto legální. Ano, je pravda, Twitch se proti tomuto snaží nějakým způsobem jako bojovat, ale z mojí strany to vypadá, že spíš jako ne. Dokážu si prostě představit, že do roka by Twitch proti tomu udělal razantnější kroky, ale jak můžete vidět třeba z výrazu tohle typka, tak to je něco. A bohužel poslední dobou, co zapínám Twitch, tohle to na mě vyskakuje velice často a musím říct, že je to opravdu velice smutné a doufám, že se to co nejdříve vyřeší a zruší. Budiš, pokud by to mohlo být na Hero, klidně, ať si je. Ale Twitch nechte takový, jaký byl kdysi, pane bože. Toť vše, děkuji, že se vám video líbilo a pokud ano, zanechte like, odběr, sdílejte, napište hezký komentík a v tuto chvíli se s vámi loučím. Mějte se a čus.